Já vás zdravím u mého dalšího nového videa a v tomto videu vám prozradím, jak si přepnout na jinakší verzi Protonu a to mimo oficiální větev vývoje Protonu. Protože Valve vytváří oficiální Proton, ten je jednoduše dostupný tady v nastaveních, Steam Play, tak zde můžeme vidět jednotlivé číselné verze Protonu až v podstatě do Protonu Experimental, to je oficiální verze Protonu přímo od Valvu, integrovaná v jejich Steamu. A já tady mám Proton TKG a Proton GE, což jsou custom verze, neoficiální verze Protonu, vlastně forky Protonu, které vytvořila komunita. Jak na ně přepnu, tak to vám právě ukážu v tomto videu. Prvně, co doporučuji udělat, tak zavřít úplně Steam. Je nutné, aby ten Steam neběžel ani na pozadí. Proto je třeba důvod, proč já Steam motivírám i přes příkazák, že v momentě, kdy já s tím vypínám, tak vidím opravdu, že se vypl. Tady vlastně vidím přímo čas, kdy byl vypnut. Můžu zavřít a přejdu na internet, kde vlastně na Githubu můžu najít Uh, ty odkazy těch GitHubů vám dám do popisku videa, kde můžete najít dvě verze Custom Protonu. Uh, vlastně existuje Proton TKG, zpravovaný Frogging, Family, tedy Frogging komunitou, ta je hodně masivní, velká a dá se říct, že do Linuxu přináší neuvěřitelné množství komunitních pečů a kdyby se tahle komunita rozpadla, tak se velmi značně zpomalí vývoj okolo gamingu. Další proton, tak je tady proton GE, který převážně zpravuje tady Glorious Egro, přes na internetu, jménem předpokladám asi Tomáš Srider. A to je vlastně zprávce Wine Stagging branchu a zároveň pracovník Red Hatu, takže bych řekl, že tenhle člověk opravdu ví, co dělat, ví, co dělá, sám zpravuje Wine, takže tenhle Proton se dá říct, že bude na dost profesionální úrovni, což se o Proton GE i dá říct, protože Proton GE poskytuje ohromnou dávku oprav, pečů, kdy vlastně Proton GE staví na Proton Techg, kde vlastně Proton TKG bere základní kód Valvu, vlastně vezme základní kód Valvu, přidá k tomu nějaké komunitní peče z toho, co lidi hlásí u Zabugy, případně vlastní e celý ty Frogging uh, rodinky, rodiny a vznikne z toho Proton TKG. No a Glorious Egrol přijde a vezme Proton Techg nějaký ty peče, který opravdu fungují a jsou takže opravdu je zřejmě, že nic dalšího nerozbíjí, a jenom opravují, a přidá to do protonu GE, a tím pádem proton GE je větší, je v něm toho víc funguje lépe a dá se říct, že se dá označit za vysoce univerzální. Ve známých problémech je, že akorát Red Dead Redemption 2 s tímhle protonem nefunguje to je asi jako jediný, jinak všechno mimo antičit co bude fungovat tak, já si myslím, že to by trošičku stačilo k tomu uh, o těch uh, custom protonech kdy vlastně máme dva neoficiální protony a jedno oficiální a teď jak je dám do toho steamu uh, tak glorious Egral nám zde prozrazuje velmi jednoduše jak to udělat tady máme instalaci a já mám nativní Steam přímo z repozitářů oficiálních a ti, co mají Flatpak verzi Steamu, tak ti se budou držet tady tím, to vlastně mění se pouze jenom lokalita v disku, co budeme dělat. Kdy vlastně my potřebujeme tedy vytvořit složku, to znamená, že já si přejdu do domovské složky, nám si zobrazit skryté soubory. A tady mám Steam, nám tady radí, že to je ten Steam s tou tečkou. Pak je tady root, tak výborně jsem v rootu. A pokud tady ta složka neexistuje, tak vytvoříme compatibility tools.d. Já jsem tuto složku vytvořil, potom co máme tuto složku vytvořenou, tak vlastně můžeme přejít k části stažení. Ty vlastně tady vpravo na GitHubu jsou vždycky releasy toho jednotlivého zdrojového kódu, tedy balíčky, nějaký stabilní vydání. Úplně dole máme zaarchivovaný soubor, to stejný tady, vlastně tady je vydání a tady dole je proton, tak akorát je to zazipnuto v jiném formátu. Toto je v Taru, toto je v ZIPu. Nechápu teda, proč používá zip. Je v Linuxu, měl by používat radši tar, ale nic mu v tom nebrání. No. Stáhnete to prostřednictvím kliknutí, můžete stáhnout obě, obě dvě ty verze Protonu a vám se to ukáže ve stažených jako takto dva archivy. Vy tyto archivy můžete dát rozbalit, dáte rozbalit archiv sem automaticky pod složku. chcete, aby všechno, co je v tom archivu, bylo, v te... bylo dáno ve složce. Já už to tady mám ve stažených od toho, jak jsem to sám extrahoval. Ty dvě složky vezmete, skopírujete a vložíte právě do Compatibility Tools. Já už tady například ty dvě složky mám, což jsou ty dvě verze Protonu, který jste viděli u mě ve Steamu, ten Proton GE a Proton. Tkk, jak stáli nad Protonem Experimental. E, ještě teda e, potom, až budete například chtít upgradenout ten Proton, například Proton TKG dá se říct, že vychází dost často, vlastně před devíti dnama, vlastně týden a něco, to je, co vyšla další verze Proton TKG, tak upozorňuji na jednu věc. Než odstraníte aktuální verzi Protonu, kterou používáte, tak přepněte na jakoukoliv jiná verzi Protonu. Například pokud budete používat teď eh, TKG RC4 a vy na tom budete mít všechny hry, že už jste s tím něco hráli, tak doporučuji udělat to, že přepnete na jakoukoliv verzi Proton. Třeba když vyjde RC5, tak si, tak si sem vložte Proton RC5, tedy další verzi, novější. Otevřete Steam, přepnete v tom verzi Protonu, Steam se restartuje a až máte Steam restartovaný s tou novou, s novou verzi Protonu, kde je ten Steam aktivní s nejnovější verzi Protonu, tak potom vlastně zapněte nějakou z těch her pod tou novější verzi protonu za prvý se ujistíte, že ta hra s tím běží v pohodě a za druhý on se předělá prefix těch her na tu danou verzi protonu potom co se takhle předělá ten prefix a už ten Steam má v sobě aktivní ten novější proton tak můžete tu starou verzi protonu smazat pokud si smažete verzi protonu kterou aktuálně s tím používá, nebo používal, a vy jste nepřepli na žádnou jináčí, tak se dočkáte toho, že vám vlastně ty hry se budou tvářit, jako kdybyste žádný proto neměli a bude vám u toho svítit, že je to pouze pro Windows platformu a vy nebudete schopni tu hru znovu zapnout. Sám jsem se do podobného problému dostal, tím, protože mi to nikdo neřekl, nikde jsem se to na internetu nedočetl, že to musím udělat, takže vám to teď říkám ještě jednou schrnutě, postup, který dělám já tedy, vyjde nová verze Protonu, řeknu si OK, stáhnu si verzi Protonu, vyextrahuji ji, vložím ji přímo sem do Compatibility Tools D, odevřu s tím, přepnu verzi Protonu, potom třeba s tím zavřu, odmažu starou verzi Protonu, a potom, co otevřu s tím, tak už tam stará verze Protonu není a je tam pouze ta nová, aktuální, která vyšla. Tak, já doufám, že vám video pomohlo, doufám, že vám ujasnilo trošičku tu věc okolo Protonu, že vlastně pokud budete střídat ty tři verze Protonu, tedy ty dva neoficiální a jeden oficiální, tak vždycky zapnete jakoukoliv hru. E pokud se vám moje tvorba líbí a chcete ji dále podporovat, můžete dát like nebo odběr a já se s vámi u dalšího videa uvidím a zatím čau.